silom stava. Nový a první Octagon Champion. Domluvené váze 84 kg se proti sobě postaví dva zajímaví bojovníci. Denis Farkaš se v rámci undergroundu potká s Andrejem Šimkuličem. Šimkulič měl na tomto turnaji stát v rohu Lucie Sabové, která je jeho přítelkyní. Nakonec si ale role prohodili. Tak zápas očekávám svoje vítězstvo určitě, než by jsem se ani nechodil. Farkaš je v tomto utkání určitě favoritem. Má sice za sebou zápas, který se odboxoval ani ne před 3 dny, ale také více než 200 zápasů v různých postojářských disciplínách. Viděl jsem ho, zápas je taky divokejší, je do prestrelok chodí. Šimkulič bude mít výškovou převahu, určitě bude chtít prosadit především tajský klinč a možná i nějaké ty lokty. Teraz jdeme bez takedownu vlastně po novom, takže mi to sedí úplně že extrémně. Farkaš je tvrdý v přestřelkách a nesmlouvavý ve svém pohybu dopředu. A doufám, že to neskončí na vody. V těchto malých rukavicích je to podle mě nějak narychle knockouty, si myslím. Další z vynikajících zápasů turnaje Octagon Underground, na které se můžeme jen a jen těšit. Tak jako prvý nám nastupuje Andrej Šimkulič, ktorý pôvodne mal takto kráčať za Luciou Sabovou, ale ono sa to celé nejak zvrtulo na konec. Kráča Lucia za ním. Takže Andrej sa už v Octagon Underground pravidlách predviedol, kedy v podstate porazil Pajtaša a následne prehral s neskorším víťazom, s Pálešom. Andrej, skúsený bojovník Hanuman Gymu, kde má odbúchané množstvo zápasov pod pravidlami K1 a tajského boxu, takže nemali by byť pre neho ničím novým, ani malé rukavice, má odbúchané MMA zápasy, takže ako som hovoril už pri predstavočke tohoto zápasu, myslím si, že sa tu stretávajú dvaja mladí, ale dosť skúsení borci, čo sa týka postoja a aj postoja v malých rukavicách, takže ja osobne sa na tento zápas pod týmito pravidlami veľmi teším. Tak oni spolu kráčejí i životem samozřejmě, tak ještě asi nějakou dobu určitě budou, vzhledem k tomu, jak je to idylka doslova do písmene, což jim samozřejmě přejeme. No a Andrej chtěl tenhle zápas spíš v MMA a je zajímavé, že Denis Farkaš, jakkoliv s námi má podepsanou smlouvu MMA, tak chtěl ten zápas spíš v postoji. Oba dva nakonec řekli, že jim to vlastně jedno, ale Denis, jak měl ten jeden zápas za sebou, tak jsme ho nechali vlastně rozhodnout, respektive jeho trenéra, a rozhodlo se právě pro postoj. Byly také diskuze o tom, jestli máme pustit Denise Farkaše do toho zápasu, ale on vlastně v zápase s Gazdíkem, kde Gazdík předvedl skvělý výkon, tak sice nevyhrál jednoznačně, respektive nevyhrál a dostal pár tvrdých úderů, ale nenechalo to na něm žádné známky, prošel doktorskou prohlídkou a především jeho manažeři a jeho trenéři v SSG jednoznačně řekli, Denis je úplně v pohodě, sám chce bojovat, jsme připraveni, chceme ten zápas, takže nenašel se žádný důvod k tomu, aby ten zápas nebyl. A navíc postojáři, ještě než tě Miloši pustím ke slovu, jsou zvyklí bojovat třeba třikrát za nos v těch pyramidách, takže ta doba poslední dobou bývá lehce, nechci říct ženštělá, ale až příliš úzkostivá na některé věci. Samozřejmě zdraví je především o tom žádná, ale tihle ti kluci prostě jsou trošku jiný typci, než my doma gaučoví povaleči. Ale je super, že vzal zápas takhle brzo, že se nebude z té prohry tak trápit. Když mu to dneska vyjde, tak zase bude rychle v tempu v tréninku a je to hodně sympatický. A když mu to nevíde, tak těž bude v tom tréninku. Tak jak říkáš, těž bude v tréninku, ale tak to bude asi lepší motivace. Ale zajímalo by mě, jestli Minkulič začal dělat MMA teď jakoby nějakou dobu a už má Šimkulič. Šimkulič už má za sebou jeden zápas. V MMA a vlastně on Fero starý je starý lišák, on dlouho připravuje ty své kluky, než je vypustí a oni jsou pak velmi dobří.
No, takže Denis Farkáš a Andrej Šinkulič, obaja sú už v oktagone. Tu nám vidíme jedničkovú prevahu na strane Andreja Šinkuliča, obaja obrovská zápasová skúsenosť, tam to vidíme, 50-10, 44-9. A aj veľmi vyrovnané kurzy, takže sám som veľmi zvedavý, ako tento zápas dopadne. Dámy a pánové, před námi druhý zápas, znovu tři kola po třech minutách, tentokrát ve váze do 84 kg. Vaším rozhodčím v oktagonu je opět Petr Balej. Pojďme si představit oba muže. Nejprve Modrý roh, 29 let, 188 cm, 84 kg na váze, Hanuman Jim Bratislava pod trenérem Ferro Starým. Má na svém kontě 53 zápasů, 44 vítězství a pouze 9 porážek. Modrém rohu representing Bratislava, Andrej Šinkulič. Červený roh, 22 let, 183 cm, 84 kg na váze. Doxbet SFG tým pod trenérem Attilou Végem a Janem Hudákem. V MMA má na svém kontě 6 zápasů, 3 vítězství a 3 porážky, ale v postojářských disciplinách 60 zápasů, 50 vítězství a 10 porážek. V červeném rohu Denis Farkáš. Pánové, zápas 3x3 minuty, teoreticky je možný extra round, pravidla zápasu znáte. Jestli chcete, podejte si ruce, hodně štěstí. Zajímavý úvod, ve kterém Jan Hudák, který trénuje spoustu bojovníků SFG, říká, stojíš a cúváš. Což nevím, jestli proti Šinkuličovi bude úplně ono, ale tak jde o to přebírat, ty výpady Šinkuliče, který otvírá hezkýma plácenicema přes břicho Denise Farkáše, který je jinak 77, spíš než 84. No, jak bys řekl, Ondro, je to zápas dvou odlišných smatotyp. Tvrdá rána Farkáše na spodek. Šinkulič mu šel, musel cítit. Samozřejmě 8-4, tam už jsou velké granáty. Předvést proti Kinclovi, když jsem viděl tu grafiku a... No, tak... A to bylo extrémně rychle ukončené. Stačil jeden úder. Krásný reparát. První KO večera. Denis Farkáš tady v Brně předvedl neskutečný zápas s tréninkovým sparring partnerem Macha na Fusionu. Otočil neuvěřitelný duel. A tady to Šinkulič podcenil. Spadly mu ruce dolů. Ta rána padla rovno na spánok a... Denis si tam ještě chytal čelist, mám pocit, že si nebyl úplně jistý. Možná bychom se na to mohli podívat ještě jednou. Po případě i z více kamer. Jak to přesně dopadlo. A tu na to vidíme, tam priletelo úplne čiste, trafené. Andrej Šinkulič vyhodnotil, už není schopný pokračovať ďalej v tomto zápase. A tu sme videli, že v tejto váhovej kategórii, v týchto malých rukavicách tam stráčí jeden dobre trafený úder a zápas je ukončený. A Denis Farkáš je prvý adept na bonus večera, tak uvidíme, jak sa budú snažiť ostatní borci. Po minutě a 15 vteřinách tady máme první čisté KO dnešního večera a jeho majitelem se stává Denis Farkáš.
Tak gratulace, Denisi. Děkujem. Tohle je sladký návrat do Brna po těch 72 hodinách od posledního zápasu. No a je, ale hlavně jsem rád, že konečně jsem v oktagoně ukázal, čo celý čas hrávím, čo je vo mně. No je v tobě neskutečná bomba. Pojďme se na to podívat a režie nám to pustí a ty nám řekni, jestli jsi viděl, že Šimkuličovi už takhle padají vlastně ty ruce v průběhu toho zápasu? No já jsem hlavně chtěl vyzkoušet ty nohy, jaké má tvrdé na tělo. A bím. Bím. Cítíš v té ruce, když dopadne, že to je finálový úder? Věděl jsi, že je konec? Nevěděl jsem, právě, že jsem byl překvapený. Já jsem chtěl, jakože, já si myslím, že má tvrdší tu prednu, ale tak dopadla a vypla. Dopadla, vypla, no. Není špatná ani ta zadní, můžu ti říct. Můžeš usínat spokojeně do nového roku. No, velmi. Tak jo, děkujeme moc, že jsi nám předvedl tohleto KO. Zatím jsi samozřejmě favoritem na výkon večera, to je jasný v tuhletu chvíli. Je to ještě daleko teda, ale děkujeme moc, že jsi ten zápas vzal, že jsi spravil chuť na konec roku 2021 a budeme se těšit konečně v MMA příštím roce, kamaráde. Denis Farkaš. Děkujem všetkým. Největší kariérní výzva pro jednoho, koruna šampiona a sláva pro druhého. Československý souboj o to nejcennější. Pás šampiona ve střední váze. V hlavě se mi rodí dvě různé taktiky. Buď to ukončit jako velice rychle, anebo prostě toho piráta šikanovat, drtit ho a ukázat mu, že tam je ten večer jako špatně. V oktagonu není jen jeden král. V oktagonu je nový král. S kvůli čemu? Kvůli tomu, že si dostal bitku o titul v KSV a teraz jsem dojel, že povedal, že si nový král? Čím má se ukončit? Jakým úderom? Jakým KO? Čo on nemá KO úder? Obavím si ten pás a zoberem si domov další pás a vůbec nemám žádné obavy z něho. Já ho chytím, uderím. A bude po zápase. Lístky v síti Ticketportál a živě na octagon.tv.